Ahoj, to lidi, já si dělám pátou, že se tady jasné pro lidi dva, tak tady máme. A to znamená kostel, olibar, no to kostel je na konci. A tak to je asi nejtěžší mise, která mi jediná nejde, pak jsem noob v tom. Budeme tady, počkejte, já se to musím naučit, dobrý. Kačenka. A tohle. Easy. Čeká, tam asi jeden kokot. Nic netušit. Se počkám, až jsem na chodě, to je jednodušší. No jak Call of Duty. Další, prosím. Hej, neser. Vydáme druhej. Čekaj, kde je ten sniper? Tam házněme prasátka. Naši body mu dal přeskup, ale to je trošku těžký. No to by se dalo přežít. Tak, tam vlastně jde buzeran schovaný v kouři. Tak, to se žádný na mi prasátko. No to je blbě vidět, ale jsme koučou jdu strašně. Teďka musím být, teďka budeme sundat Tiger Tank, tam se tu se vyjíně, čekat. Ještě triple. Tam se to schoval, vole, já se vidím. A dobrý. Tiger je dole, dobrý. Je ten jednodušší tiger je dole. To přijde ještě jeden, no ten je hardcore. Ne, ty vole. Ještě hňupe. Nevím, jak jsem to udělal ještě potichu, ale jsem na to líný. Kačenka? Tak a jdeme. Čili jsem vlastně nemůžu, co? Jo. Nemůžu sem nahoru? Tady. Ne. Kačenku zapneme zase. Čekaj, já musím asi přes horejšek. Takhle. Jo, ale musím, se to tam vzal. Ježišmarja, to musím vzít jenom kde ty vole. Já jsem si to prodloužil do 10 minut, a tudy musím. No tak kudy vole. Myslím si, že tu díru zase nemůžu najít. Teď budeme kačenkovat. Přilep se ke zdi, kde je ten tiger? Už on tam není, čekat. Já počkám, až udělá boom. Je to těžký. Nic nevidíš. Je ten tiger rychle. Dobrý, ale to... Tady ta těžší část je hotová. Ano, vidím. Dobrý, ještě tebe. Takže náboj v tom mám ještě pro jednoho debila. Prosím, jeden objednávač. Já vám označím. Počkej, já se jdu schovat ke stromu. To je jaký šnicel. A jo, trefil, ale nějak debilně. Vy jste se nehybali, ty vole, jak nějaký skurvený žáby. A je to baheda. Chcípně, vole. Vole, kde seš? A další. Čili, někde sniper.
Prý, ale máme výhod... A to furt lezou, jo? Máme co v rohu, a hezky, vidíme, díky wallhacku. A ty vole. Ale ty vole, co to je? Ten dal double kill bych dal, ty vole, mě tam něco nestřelilo do držky, vole. Hej vole, ale ty jsi byl vedle něj. Co to udělal? Dobrý. Máme se snipa. To se ještě sráče. Hoď na mě prasátko, prosím tě, tě vidím líp. Ježišmarja. Říká ta omlec, ne, se spavnu už. A jako fakt. Můj dal Ečko, bože. Tak. Hurá. Jej nabito. Rada do huby. A ty víš, já sundám vole. Je Včko, Včko! A tady je Včko, já jsem je vidíš, vole, hlavu, ne? Tady Včko nejde. Aha, on je neschopný. Aha, jsi mě viděl tamhle. Kde seš? Vole, to MP40 udělala. Čekat, Cčko. Já myslím, že můžu snad z baráku. Čekat. WTF. Já myslím, že jsem ho trefil do hlavy zase. Takže se zabračím s tím tady. A tamhle. A jo, trefím. To jsem škrt hlavu jenom. Takže když se přestanete spavnout, mě už to nebaví. Jsi takový mravenc, ty zazrbaný. Mám kvůli goldu, aby ta na mě neblikal. No super. Počkej, ty mě vidíš? A. Ty mě vidíš, jo, nebo co? Brdečku. Musím vzít tím velorodem, no to je škoda. Kde seš? Ale nic, vole. Ty máš tady někdo kolegu, že jsi tady drbal, sám tady ještě nedrbeš. Máš kolegu, to je nějaká špeda, hej. Jdu o samotce, mě si děláš prdel, ne? Já tam mám jít, ale... A to je jiná cesta, tady bych šel dolem. A tak vole, jaký voč vás dát, vole. A kde jste, vole? Se taky ustřílem. Jděte, pojďte. Další, prosím. Blbeček. Tak jo. Ještě jeden, prosím. Už je takhle, jo, takhle to je lepší. Ale takhle lepší to takhle přes měsí dva. Už mě tady neprudili. Dobrý, už tady nic prudit nebude. Hej. Zároveň. Vypadá, že to něco bude prudit. Jo. Olol.
jsem čekal. Čekaj, já jsem musel lehnout. Já nemyslím, že se tam vejde. Dobře se. Překončíme se s tím. Chceme se střít vodku, Češ. Dobrý, na druhý pokus jsem to fakt nečekal. Pojď je to stealth, kudy je to kudy. Dobrý. Ty kačenko jak debil. No tak se je to nastal. Jsi mě neviděl. Dneska tě sundám sniperkou. Co si děláš? Co jsi vzali, vole? Takže nic není vlastně. Ten schod je, vole, udělaný. Takhle tady dostaneme, tady v týmy se, tady nebo tady v té části, dostaneme novou pušku, která bude mít 7 nábojů. Ou, kdo by to nebral? Takže vám pak řeknu jednu příhodu, až budu dělat tu věc, kudy, odtudy. Tak, munice. Až to vylezeš. Takže já bych to zvolnil, kdybych na koles. Ryb kostel. A to se to drží. A tady máme novou snajperku. ZF4 telescopic sight, 4x magnification. Nice. To je náhoda. Jo, prostě útočí na nás. Jsme v prdeli. Teďka se nejdřív označím, ale ty šulinky. Ty šuliny nejdřív označím, protože oni pak prudí. Ach, to bylo rychlý, no. Tak. A dobrý, a jsi na to... A dojít do hajzlu. Bez domovče. Čekaj, teďka tady toho volauta samopadu, kde je. Kde to rudí, tamhle. Další. Kde? Jelej. A hedo, už jsme to zakončili. Už si myslím, že to někde flaška, ale bohužel nevidím. Že máš 7 nábojů, jo, dobrý, abych nekecal. Němci blbí. No tak. No pojď k tomu, to je jednodušší. Dobrý. A mle tak. To se druhý samopal. Ty jsme měli. Čekajte, dobrý, já jdeme dál. Tam z toho vola musím sundat, protože tady jeden blbec. Který vyprudil. Kde je? Dobrý. Nebo si dáme tamhle z toho vola. Dobrý, tak. Naskočilo pěkně. Další. WTF. Lol. No náboje, dělej.
A ty jako přestaneš, jo? Loživě, to možná i přežil. Všechno? Ne, ještě jsou. Teď už? Jo, by to přestalo. Fucking tiger. Fuck. Já nemůžu. Jo, oh, trefil, lol. A dobrý, ta nejtěžší věc, co už tady byla dole. Lol, chudák. Dobrý. Rychle nejtěžší út. Tam lezeš. Čekaj, proč mám? Čekaj, co? Kde? To je tam. Takže to nebude prýt nějaký do boku. Další třetí. Čeká, tak se podívám tady z okýnka, to je že tady bude flaška. Tak ne, no. Tak tady po mě střílej, no, taková sračka. Hop. Co ještě z... Ne, vole, já tě nevidím. A ti jsem tam byl rodem, vole, až byl ostudy. Ještě vedle druhej. Jo, tam je slepý bot. Musíme jít nějakým nejvyšším šáf. A dobrý, už je to hotový. Hotovo, dobrý, můžeme jít do peči. Tak, hotovo. Tak, lidi, to byl konec tohoto 5. dílu se Sniper Elite 2 a čau čau.